sestavení. Dobře, co bylo tady nejtěžší pro Vendulu? Vendula neví. Tak se budeme zeptat podobně, ať nám ohodnotí výkon 6B, co je potřeba zlepšit, co bylo je provedeno. Děkuju. Já teda musím ocenit kostýmy kluků, rozkleskávače, kteří byli skvělí. Děkujeme porotě. Pardubice u Hradce. Dobře, já to znám jinak. Já myslím, že takovéhle rozkleskávačky v Pardubicích ještě neměli. Děkujeme. Mně se líbil úplně jako vlastně celý ten nápad. Jako tak. Tak, děkujeme porotě a poprosím velký potlesk pro 6B. Body. Zapomněl bych na body, takže poprosíme o hodnocení. Tak, 3x7 je to 8, celkem 29 bodů.